Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si vytvořit reklamu na Facebooku pro to, aby se o vašich stránkách, produktu nebo čímkoliv jiném dozvěděli lidé a vám tak třeba stouply prodeje nebo návštěvnost stránek. Takže jako první krok spustíme aplikaci Facebook a přejdeme na naší stránku, kde si najdeme příspěvek, který bychom chtěli propagovat. Já zde mám například vytvořený tento testovací příspěvek. Do příspěvku si určitě nezapomeňte dát odkaz na vaše stránky, případně produkt, který chcete prodat. Pokud máte takto příspěvek vytvořený, klikneme na modré tlačítko Propagovat příspěvek. Následně se nám zobrazí formulář, který musíme vyplnit pro zacílení naší reklamy. Takže zde sjedeme níž do sekce Speciální kategorie reklam. Pokud se váš příspěvek týká nějaké z těchto kategorií, které jsou zde vypsané, musíte zaškrtnout tuto možnost. Následně sjedeme níž do sekce Okruh uživatelů. Zde klikneme na tlačítko Vytvořit nový. Pojmenujeme si náš okruh uživatelů, na který budeme cílit reklamu. V sekci Oslovení lidí si vybereme, jestli chceme cílit na konkrétní region, což může být v našem případě Česká republika, takže na celou Českou republiku, nebo na konkrétní adresu, což může být například město. Pokud například otevíráte nějakou novou pobočku a chtěli byste to dát vědět lidem v okolí. Pokud máme tedy možnost oslovení lidí vybranou, dále sjedeme níž do sekce Charakteristika, zde klikneme na možnost Přidat zájmy a vybereme si zájmy, o které by se měly zajímat lidi, na které naše reklama cílí, takže se může například jednat o nějaké oblečení, online nakupování, módní doplňky a další. Samozřejmě toto závisí na druhu produktu, který právě vy chcete propagovat. Dále v sekci Věk zvolíme, na které věkové rozhraní naše reklama bude cílit. Pokud toto máme, můžeme si zde ještě vybrat pohlaví, jestli chceme cílit jenom na muže nebo na ženy, případně na všechny. Pokud toto máme, klikneme na tlačítko Uložit okruh uživatelů. Tímto byl náš okruh uživatelů vytvořen, takže nyní sjedeme níž a do políčka Kdo má z reklamy prospěch vyplníme jméno naší organizace, osoby nebo firmy. Poté sjedeme níž do sekce Celkový rozpočet. Zde si zvolíme částku, kolik bychom do naší reklamy chtěli vložit a taky počet dní, jak dlouho naše reklama poběží. V horní části se vám zobrazuje odhadovaný počet lidí, který bude oslovený za jeden den. Samozřejmě čím víc peněz na reklamu dáte, tím tento počet bude stoupat. Následně sjedeme níž do způsobu platby a zde si přidáme naši platební metodu, kterou za reklamu zaplatíme. Můžeme si přidat buď platební kartu, nebo případně PayPal. A pokud máte takto formulář vyplněný, pokračujeme dál kliknutím na tlačítko Propagovat příspěvek. Následně ještě musíme schválit blokaci naší částky pro reklamu na kartě, takže zde klikneme na tlačítko Schválit. Tímto je vše hotovo a nyní musíme počkat, dokud náš příspěvek na propagaci nebude schválený. Toto obvykle trvá do 24 hodin. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.